Už po čtvrté proběhlo setkání tiskových mluvčích a pracovníků public relations v oblasti chemického průmyslu. Letos byla pořadatelskou organizací akciová společnost Kaučuk. Na úvod setkání promluvil generální ředitel inženýr Miroslav Nevosad. Zdůraznil úlohu tiskových mluvčích, kteří informují omezený počet lidí, často jsou však jediným zdrojem informací o podniku pro obyvatele regionu a proto záleží na jejich pravdivosti a objektivnosti. Tiskový mluvčí akciové společnosti Kaučuk, pan magister Keller, podal přítomným základní informace o výrobním programu našeho podniku, rozsáhlé investiční výstavbě a ekologických aktivitách. Poté otevřel diskuzi na téma novinky ve firmách. Zástupci jednotlivých firm se stručně představili a podali základní informace o situaci ve svých podnicích. Tiskový mluvčí Unipetrolu Jiří Polák hovořil o záměru vládní privatizační komise o další privatizaci Unipetrolu a jeho restrukturalizaci. Zmínil se též o začlenění chemických závodů Sokolov do Unipetrolu, které by mělo proběhnout v brzké době. Pan Martínek z Chemopetrolu Litvínov se zmínil o nastávajících organizačních změnách. Chemopetrol Litvínov uvedl na trh nový výrobek, jedná se o ušlechtilý tvrdý plast, určený pro malosériovou výrobu, z něhož se vyrábí plastické díly na skútry, lodní pádla a podobně. Usilují o získání titulu Bezpečný podnik a certifikátu ISO 14000. Moravské chemické závody Ostrava byly poškozeny povodněmi. Naštěstí však nedošlo k ekologické katastrofě a nepřišli o žádného z odběratelů, takže předpokládají příznivý hospodářský výsledek. Ani Precheza Přerov se nevyhnula nepříjemným ztrátám při povodních, kdy 5 týdnů byly mimo provoz. Syntézia Pardubice pracuje na dostavbě biologické čistírny odpadních vod. Deza Valašské Meziříčí se zabývá zpracováním odpadních produktů z koksování uhlí a výrobou čistě chemických látek. Má 2 dceřiné společnosti, ekologickou sklárnu a sanace zabývají se dekontaminací půdy znečištěné aromaty. Na setkání byli přítomni také zástupci benziny, České rafinérské akciové společnosti, Spolany Neratovice, chemických závodů Sokolov a Českého ekologického manažerského centra. Po skončení diskuze se účastníci setkání vydali na exkurzi po podniku. Navštívili provoz Elastomery, prohlédli si konečnou fázi výroby syntetického kaučuku a jeho balení. O provozu je informoval pan Michal Vyoral, technolog výrobny koagulace. Viděli také jednotku čištění od plynů z koagulace, která je významnou ekologickou stavbou. Odpoledne program pokračoval v prostorách zimního stadionu odborným seminářem na téma vnitřní komunikace. Hovořilo se o důležitých zásadách vnitřní komunikace, které by se měly dodržovat, aby byla zachována důvěra zaměstnanců ve vedení společnosti a o nejčastějších chybách. Informace o podniku by měly být pravdivé, objektivní, neskreslené a kompletní, obsahující jak úspěchy, tak i nedostatky. Po skončení semináře se hosté přesunuli do prezentačního klubu Kaučuku, kde pro ně byl připraven kulturní program. Ředitelka základní umělecké školy v Kralupech nad Vltavou, paní magistra Lhocká, uvedla vystoupení několika žákyň této školy. Nejdříve zahrála na zobcovou flétnu Martina Milfordová Allegro od Karla Filipa Emanuela Bacha za klavírního doprovodu svého učitele pana Gomboše. Monika Kimlová, žákyně 4. ročníku, zahrála na klavír skladbu Solfeggio od Friderika Emanuela Bacha. Na příčnou flétnu zahrála Michaela Jurasová se svou učitelkou paní Sedláčkovou Gavotu od Johana Christofera Peze. Na klavír je doprovázela paní učitelka Lubinecká.